Krásný nedělní večer, přátelé. Místo Xavera vás tentokrát u streamu s hostem vítám já. A tím milým hostem je docent, akademik, chemik, ale také člověk, který rozumí věcem, jako je klimatická změna, jako je elektromobilita, Green Deal, čili velmi, velmi aktuální témata, ke kterým má hodně co říct. A tím je pan Jaromír Wasserbauer. Já vás tady vítám a jsem ráda, že se konečně potkáváme osobně, protože my se známe dlouho, ale pouze přes Facebook. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jsem ráda, že jste tady. Vy jste byl hostem Xaverova streamu zhruba někdy před necelým půl rokem, jestli se dobře vzpomínám. A tehdy jste říkal, že elektromobilita vlastně není nutně slepá ulička a že vy sám elektromobil máte. Nicméně ano. Teď před vysíláním jste se mi přiznal, že už ho nemáte. Takže co se stalo? No, stala se taková nepříjemná věc, že se mě, že se mě prostě zvýšily nároky na to, co musím najet ten den. Protože dcerky chtěly na tenis a keramika a kroužky, takže z těch běžných 80 až 90 kilometrů bylo najednou 100, 110, někdy 120. A bohužel tím, že to byl starý typ vlastně elektromobilu, Nissan Leaf, tak už jsem dojížděl většinou s pár jednotkama procent, což je takové nepříjemné, a zvlášť teda s tím, že vždycky je tam taková ta vidina rodiče, že se třeba něco stane, holky si vyvrknou kotník, takže prostě no, rychle nenabijete. Ano. Jo, prostě je to těch aspoň 20 minut, aby člověk dojel do Brna, odvez tam a nechcete čekat s dítětem, který má vyvrknutý kotník 20 minut na nabíječce. Takže šlo o dům dál to auto, koupil jsem si diesel. Takže vlastně se vám na vašem osobním příkladu tak trochu ukázalo, že to možná je slepá ulička, ne? Jako já bych si třeba koupil zase elektromobil. Jo, to, od toho by nešlo, že by to bylo nějaký špatná technologie, bylo by to nepříjemný, jo, prostě nejsou tam vibrace, je to prostě tichý, všecko v pohodě. Ale finanční stránka. Jo, na to, abych koupil prostě auto, který už má dojezd alespoň třeba 300 kilometrů, co bych si tak jako představoval, že by bylo normální třeba ještě na nějaký návštěvy, prostě k rodičům na Vysočinu a tak, tak to už je prostě potom zase otázka 600, 700 tisíc, ale vojetý samozřejmě elektromobil, ne novej. To. Takže ta finanční stránka pak hovoří jasně. No. A když jsme u těch elektromobilů, mě by hodně zajímalo, protože jsem takový destrukční živel. A zároveň bylo několik zajímavých kauz, kdy ty elektromobily začaly hořet. Takže co má takový nešťastník, který má zrovna pocit, že elektromobilita je skvělá věc, pořídí si to, aby ulevil planetě, a teď mu to bafne. Co on s tím bude dělat? Zdrhat. Ne, jako... Někdy se to podaří, že prostě ty hasiči to zvládnou nějak ukočírovat, že to třeba jenom prostě chladějí hodinku ze spodu prostě vodou a držejí to v nějaký přiměřený míře, ale většinou zatím s těma malé stávajícíma bateriemi, co teď jsou, tak to moc ukočírovat nejde a už prostě chystají potom nějaký ty nádrže na vodu, kam se to celý auto třeba ponoří. Teď zrovna dneska jsem o tom četl zprávu z ČEZu, že to pořídil vlastně ke svým jaderným elektrárnám, že tam hasiči jsou připraveni na chystaní, takže viděl jsem obrovský kontejner, takovou v podstatě vanu obrovskou, takže už jsou připraveni na hašení tady těch elektroaut, takže prostě se to auto vezme a ponoří a chladí, dokud to třeba nedohoří. A zbyde z něj potom ještě něco, nebo? No tak zbyde, ale třeba je to absolutně nepoužitelný. Jo, prostě to je konec. Jo, takže hasiči teď kromě cisteren budou ještě jezdit s bazénem, do kterého budou mít k tomu speciální jeřábek a budou tam takhle dávat tím ta hořící elektroauta. Já přemýšlím o jedné věci, protože
to bylo taky téma, kterému vy jste se tady s Xaverem věnovali. A vlastně je to v pořádku, protože kolem toho se celá ta elektromobilita točí. Já se lámu hlavu s tím, do jaké míry má smysl vyrábět vozy, které jsou papírově bezemisní, když ale je těžce emisní samotná jejich výroba. No, to je otázka, no. Jako to prostě já nevím, já tomu nerozumím. Já bych to prostě viděl, nebo je to z toho pohledu, že někdo to chce. Jo? Je to prostě produkt, který je super, má dobrý zrychlení, prostě samozřejmě nesmíte to týrat dlouho, to auto, ono to potom taky je problém, ale má to prostě super zrychlení, je to bez vibrací, je to fakt jako tichý, všecko, je to takový jako návykový. Já jsem si taky prostě na to auto zvykl, prostě super, jo. Ale fakt jako z toho pohledu, že je to nová technologie, je to prostě jak když někdo měl tlačítkový telefon a potom už někdo měl ten s tím displejem. Jo, prostě nějaký jako pokrok, jo. Ale prostě říkat to z pohledu, já zachráním planetu, nebo prostě přispěju tomu, že tady nebude CO2, to je opravdu, to nejde takhle říct, je to nesmysl. Prostě to auto, vyrobit tu baterii je strašně energeticky náročný, spoustu rudy, prostě ne, to ne. A dá se třeba říct, která část je na tom právě z hlediska produkce CO2 a toho dopadu na klima nejproblematičtější? Je to ta výroba těch baterií, jo, nebo baterie. Těžení těch materiálů? Těžení těch těžba těch materiálů, jo. Prostě na to, aby se tady nějaká 500 kilová baterie vyrobila, tak se přehrabe prostě strašně moc jakoby horniny, jo, tý rudy. Protože je vypočítaný podle toho samozřejmě zase jaký je ložisko, tak třeba pro 1 kilo lítia, tak v průměru je to, že přehrabete 1000 tun zeminy. Prostě jakoby suroviny, jo, z který se to těží. Jo, a pak samozřejmě všechny ty procesy dostat to z té zeminy, nějak vyluhovat, pak třeba to převíst nad uhličitan litný a pak z toho uhličitanu litnýho dělat teprve to litium, to potom nanášet vlastně na ty baterie. Prostě je tam obrovská stopa, jsou na to statistiky, jsou na to data, je to dohledatelný, takže tam není o čem, že by prostě ta výroba toho auta byla nějaká méně náročná nebo stejně třeba jako nedej bože, jako spalovák, protože spalovák je jednoduchý, tam je prostě ocel a pak ty plasty a nějaká měď na nějaký vodiče, prostě jestli je hliníková kasle, tak je hliník. Jo, ale prostě jsou to takový standardní materiály, kterých je dostatek a ta produkce je celkem levná. Když tady zmiňujete lithium, pro mě třeba jako pro laika, do jaké míry tam hrozí něco, před čím spousta odborníků varuje už desítky let, dojde ropa jednoho dne, jo, budeme bez ropy. Tak jak je to s tím lithiem? Tam je to přece taky přírodní zdroj, to znamená věc, která teoreticky je nějak omezená. To jo, jakoby to je omezený, ale tohle vypadá, že nám nedojde. Máme toho docela dost. Lítiu máme dost. Lítia je celkem jakoby dost. Na to, co zatím potřebujeme, tak ho je dost. Jako furt se hledají nějaký nový samozřejmě naleziště, protože to je to prostě biznis, takže prostě vykutat ho. Jo, takže na to, co potřebujeme, tak ho je v podstatě teoreticky dost, ale samozřejmě dělají se vymýšlí se další a další nový typy baterií, sodíkový, teďkonc vápníkový, jo. Už jenom kvůli tomu zlevnění, protože prostě opravdu jako dostat to lithium z toho je náročný, drahý. Prostě není to nic, žádná legrace. Když někdo třeba z našich diváků bude přemýšlet o tom, že by si pořídil elektromobil, nebo třeba i hybrid, což je vlastně kombinace obojího, obou technologií. Co jsou ty věci, které by měl zvažovat? Samozřejmě o ceně se asi bavit nebudeme, protože to člověk zvažuje vždycky, ale myslím si z takových těch funkčních záležitostí, co by měl zvážit. Musí se připravit na to, že třeba bude plánovat každou cestu. Jo, to je pro mě bylo prostě takový
Ne, stresující, já se nestresuju, mě to je celkem jedno, ale prostě je to, řekl bych, otravné. Už tam není ta svoboda, sednu do auta, jo, kdy chce. A jedu, prostě teď řeším, teď jsem si vzpomněl, teď koupím tohle, tamhle zajedu, jo, ještě tamhle to. Jo, prostě člověk přejede, když tak natankuje, prostě během 3 minut a je zase pryč, jo. Je to takový, že prostě člověk si říká, jo, tak pojedu sem jako do práce, pak zajedu tady do té firmy, tak teda radši asi pojedu hned jako domů, nepojedu zase zpátky třeba do práce, jo. A takhle to naplánuje, jo, tak tam mám potom ještě ten, holky tam mají koníček, musím to naplánovat. A tohle to dokonce prostě říkají třeba ty různý propagátoři těch elektroaut, jakože takový ty většinou, že jo, manažeři a takový ty, co to třeba dávají i na YouTube, jak prostě si chlubí, jak mají to elektroauto, jak je to super. A řeknou, to není přece žádný problém, ten dojezd je dobrý, máte prostě tady 300-400 kilometrů dojezd, tak když jedu do Prahy, tak si to naplánuju, vím, že tam budu na té schůzce, že tam budu půl hodiny, no tak přece během toho si to napíchnu, nebo si tam počkám na té nabíječce s jednočasem. Ale já nechci tohleto, jako v podstatě to je plánovitý svýho času, prostě to je, pro mě to bylo celkem jakoby... Omezující. Je to prostě divný, jo? Prostě někam jet a teď jako vědět, že no a tady na té nabíječce, no a když bude prostě třeba mimo provoz, což se mně stalo taky, jakože prostě nešlo to, tak nešlo. Nebo tam je prostě víc lidí, tak potom začnete nestíhat tu schůzku třeba, co máte domluvenou. Je to prostě takový jako zvláštní a pak teda, když jsem přesedla do toho klasického auta, to byla úleva. Rozumím tomu. Takže musíte víc plánovat. Ano. A pak by mě zajímalo, jaká je vlastně životnost té baterie, protože potom, když mi to doslouží, přece jenom motory, známe auta, které mají nájezd 500 000 km, tohle to asi elektroauto těžko někdy dá na jednu baterku. Jako jo, jako třeba jsou na to statistiky třeba u těch Tesel, u těch jako dobrých jako termomanagementů, ty, co hlídají ten stav té baterie, že prostě se moc nepřehřívá ani moc jako neprochlazuje, tak tam je, že třeba máte tam 1000 nabíjecích cyklů, celkem v pohodě. No a když to auto dojede 300-400 kilometrů, tak je to 300-400 tisíc kilometrů. Jo, ale samozřejmě musí se počítat, že během té doby bude trošku furt ztrácet ten dojezd. Jo, že prostě už to nebude 100 pro na začátku těch 400 kilometrů, na konci už to třeba bude 300, 250. Jo, prostě degraduje, je to třeba málo opravdu těch jako baterií s dobrým termomanagementem, tak je to třeba 10%, jo, že to zdegraduje. Ty starší baterie, které neměly ten termomanagement, tak to šlo teda docela šupem, třeba o 10, 20, 30% během třeba 8 let. Rozumím. Tak nevím, jestli jsme úplně někoho navnadili na to, aby si hned po dnešním streamu běžel někam. Tak zkusíme něco přilepšit. Tak budeme pozitivnější. Mrkneme se na první dotazy na Lukáše Puverleho, který nás zdraví ze Švédska a přeje nám všem dobrý večer z Nyčepingu. Takže moc zdravíme Lukáše, děkujeme, doufám, že vás dnešní stream s hostem bude bavit. Stejně tak i Martina Slabého, dobrý večer, co technologie palivových článků. Technologie používaná v kosmonautice už od 60. let minulého století. Tak palivové články je dobrá věc, je to prostě přeměna z vodíku na elektřinu, jo, přes nějaký většinou katalyzátor. Různý typy těch konstrukcí, těch palivových článků. Technologie je dobrá, v podstatě čistá, tím produktem to není spalování, to je prostě přeměna z vodíku, odejde proton přes membránu, vznikne elektron, ten si vememe jako na tu elektřinu, takže se třeba dobíjí baterie, v těch autech na palivové články je i baterie malá, která se furt dobíjí tady z toho palivového článku. Vlastně takže je to takový elektrický auto, ale s vodíkovou nádrží místo té nějaký velký baterie. Takže jako technologie dobrá, tam je teda jediný, co je nedobrý, tak že nenacpeme moc kilo vodíku do normálního běžného osobáku. Je to super třeba u nákladňáku, nebo
teďkon s Tatrama vodíkovej, jakože nákladňák, super. Jsem si představila, jo? Jak do svého osobáku cpu vodík nějak, to nejde. Do kompozitních nádrží pod tlakem 700 barů. já měla nižší tlak, já dávala 600. Tak, no tak to potom je míň vodíků a míň dojedete. Ale jo, jakože technologie je hezká, ale je to prostě všechno strašně zatím drahý. Uh-huh. Jo? A v tom autě opravdu jako nadspat ty velký kompozitní nádrže a ještě pod tlakem 700 barů, kdy to musíte zkompresovat na těch 700 barů, což je 70 megapaskal. To je příšerně vysoký tlak, jo, to vlastně stlačit. Tak tam třeba ztratíte klidně 30% energie. Jo, takže máte další obrovskou ztrátu. Ty kompresory jsou prostě hladová mašina na energii. Jo, takže je to další ztráta navíc, kdy ještě ten palivový článek funguje s nějakou účinností. Jo, pak samotná elektrolýza vody je s nějakou účinností, aby jsme měli ten vodík. Je tam toho spoustu trablů a je to na řešení jako vlastně těch technologů, vědců, aby to zlepšili, zlevnili. Ale jakože by to bylo nějak masově asi rozšířený v těch osobních autech, tam to moc nevidí. Ani ty výrobci těch palivových článků. Jo, vidí se to fakt jako autobusy, nákladňáky, letadla. Tak doufám, že Martina Slabého vaše odpověď uspokojila a můžeme jít na Rutise. Ten píše, dobrý den, proč se třeba neřeší, aby auta jezdila na 2 až 3 litry, když už se řeší ekologie, elektro zavání něčím biznesem? No, tak museli by to být malý auta, lehký auta. Třeba za 3 litry, myslím, jezdil Volkswagen Lupo. Který byl v úpravě ještě, kde se snažili vyměnit všechny ocelové části, které šly, tak za hořčíkový, jakože kovy, hořčíkovou slitinu. Takže aby bylo lehčí a lehčí, byl tam nějaký malej dieselový motorek, už nevím jaký. A ten teda jezdil za 3 litry, ale samozřejmě je to něco, co není tam výkon, nesměly by tam být všechny vlastně neštění bezpečnostní prvky. Jo, všechny bezpečnostní prvky dneska tak to auto zatěžujou, to auto je těžší a těžší, už i ten samozřejmě spalovák bez těch baterií, tak je těžký, protože zajedna tam se dodrá vysokopevnostní ocely, jo, na ten rám a prostě všechny ty bezpečnostní věci, plus všechny prostě další části, co tam musí být kvůli bezpečnosti, tak udělat prostě auto, který má 1,5 tuny, tak aby mělo spotřebu 2-3 litry, to úplně nevychází, jakože už jenom výpočtově toho, kolik energie je schovaných v těch 2-3 litrech, aby to auto vlastně táhlo. Tak, můžeme jít dál na Meskalera, který píše, krásný večer, přeji paní Karol, děkuji za velmi příjemného hosta a zajímavý rozhovor a přeposílá mi pondělkový předplatek. Tak děkuji moc Meskalerovi a srdečně Meskalera zdravím. Pojďme se možná teď trochu posunout od té elektromobility, která je vlastně jedním z důsledků toho, nebo z výsledků, jak to nazveme, toho zeleného šílenství, tak přímo tedy na tu úroveň výš a to je vůbec ta ochrana klimatu, Green Deal a věci s tím související. Já jsem shodou okolností zrovna minulý týden, když jsem komentovala pro CNN Prima News, tak se mě tam pan redaktor ptal, jestli za Green Dealem je ochrana klimatu, nebo jestli je to opravdu jenom ideologie. Vzhledem k tomu, že znáte moje názory, tak vás asi nepřekvapí, jak jsem odpověděla já, ale jak byste odpověděl vy? To by mě zajímalo. Já bych odpověděl asi stejně. Já tam vidím prostě nějaký tahy. Jo, není tam jako vidina toho, že jak bylo dřív, že prostě měli jsme oxid siřičitej ve spalování prostě z uhelných elektráren. Ten je jednoznačně prostě škodlivý. Když se chrl ve velkém množství do ovzduší, tak pak byly kyselý deště. Umíraly nám prostě lesy, že jo? Protože začala pršet kyselina sírová, což samozřejmě nikdo nechce. Pak máme různý freony, který jako rozhodně ničí prostě ozonovou vrstvu. Potom tam není ta UV bariéra. Jo, je tady
spoustu těch plynů, které jsou jednoznačně prokazatelně jako škodlivý na to, že třeba něco rozkládají v té atmosféře. Jo, nepatří tam. Jo. Ale tohle to celé, vlastně ta myšlenka toho Green Dealu, je celá vlastně založená na tom CO2. A pak případně nějaký přepočtový ekvivalenty, že když se vypustí 1 kilo metanu, tak je to jako by se vypustilo 25 kilo CO2. Jo, když se vypustí tady nějakého stepelného čerpadla, nějakých fluorovaných nebo chlorovaných sloučenin, tak je to třeba 1 kilo tady týhletý látky, je to 1500 kilo třeba CO2. Jo, všechno se takhle potom přepočítává na to CO2. Ale já nevím, jako tam zásadní mě nesedí, a ne teda jenom mě, jo, je tam spoustu lidí si to myslí, ale neříká to, tak to CO2 v té atmosféře je a ano. Patří tam. Bez něj by jsme tady nebyli. Jo, prostě je to něco, co teďkon se samozřejmě extrémně sleduje, furt se to měří, každý pomalu měsíce upravují vlastně data, kolik ho tady máme, teď tady máme 0,0415% jo, vlastně v ozduší a vlastně na tohleto se potom, na tenhle ten CO2 se nakorelovalo, vlastně napasovalo, že tenhle ten přírůstek způsobují vlastně ty globální oteplování, tu klimatickou změnu. Tak se to napasovalo jenom na tohle. Což mně přijde úplně krátkozraký, prostě neprokazatelný. Je to prostě namyšlený, že za to může prostě CO2. Jo? Co jsem vlastně zpracovával k tomu ty všechny materiály, já už se tomu věnuju tady v ovzduši asi 10 let, prostě ze své podstaty to čtu, studuju, sleduju, prostě různé konference od lesníků, ti, co řeší půdu, ti, co řeší vody, třeba výborný na to doktor Cílek, prostě na řešení prostě třeba vody, jak zadržet vodu v krajině, prostě je to všechno známý, vymyšlený, jsou státy, které jsou v poušti a mají vodu, prostě, jo. Ale jde o toto zařídit. A když to jsem všechno pozbíral, ty data, tak mě tam fascinuje to, že se nepřikládá velká váha vodě, která je v atmosféře, která je jakoby hlavním skleníkovým plynem, který nám buď to teda drží tady to teplo, nebo ho taky odráží, podle toho, v jaký vrstvě jsou mraky, v jaký vrstvě je třeba jenom vzdušná vlhkost, protože v atmosféře máme třeba 3% vody, ne 0,04% CO2. Jo? A teďkon záleží, kde je, v jaký je výšce, jak je tam rozložená, kde jsou mraky. Jo? Je tam toho strašně moc vlivů a tady ta voda je nejzásadnější. A pak se prostě úplně smázne to, že tady, to jsem měl taky v jedné přednášce, která tak jako musela zmizet, tak, že prostě tady mizí ročně rozloha v podstatě skoro Itálie lesů a pralesů. To jako za mě je prostě strom, protože jsem chemický inženýr, učím chemický inženýrství, tak pro mě strom je obrovský výparník. Já vidím strom jako výparník vody, který prostě nasosává, když je velký, tak třeba 100 litrů prostě tam fikne za den. Vnasosá listama vypaří, jo, kolikrát to vidět, že jo, když se paří lesy, tak to teda je, to je výparníků, to já tam vidím úplně tu termodynamiku za tím a asi něco jiného než normální člověk. Ale a tohle to prostě zmizí, ty pralesy, který mají ještě několik pater, jo, to prostě není jeden strom a tam nic, tam je prostě, že jo, podloží, je střední patro, vrchní patro. To se vymydlí, udělá se tam třeba pastvina pro krávy v Argentíně, nebo udělá se tam palmovej prostě háj na ten palmovej olej a nic. To se jako nevidí, neřeší, určitě to nemá žádný vliv jako na to, na ten koloběh té vody na té planetě. Itálie ročně mizí.
Dokonce se teď objevila i studie, tuším, že britských vědců, ne amerických, přátelé, britských vědců, o tom, že možná to celé máme špatně, že ke globálnímu oteplování nedochází díky tomu, že narůstá poměr nebo podíl CO2, ale že naopak díky tomu, že se země otepluje, tak narůstá CO2. Čili, že to není, že ten kauzální vztah je tam přesně naopak, než tvrdili ostatní vědci doteď. Jako tohle je taky možný pohled, protože třeba víme z chemického inženýrství, nebo prostě z chemie, fyziky, asi si někdo třeba pamatuje, že absorpce plynů ve kapalinách, takže vodě, protože tady jsme jedna velká voda, my jsme taky v podstatě voda ze 60%, jsme takový chodící žok vody, tak absorpce plynů za vyšší teploty je nižší. Takže pokud se nám tady jako ohřívají prostě třeba oceány, když teda už to někdo tvrdí, jo, ohřívá se nám celá ta planeta, no tak ta absorpce toho CO2, ten CO2 odchází z té vody, protože jeho absorpce v té vodě je nižší. Takže taky pohled. Jo, prostě já myslím, že to teďkon nejde zpochybnit a nejde jako dokázat, co je příčina, co je následek, co je co. Ale prostě teď se tady tvrdí to, že to víme. Je to takhle. Můžeme dál na dotazy. Kronstar, co brání tomu vozit si vodík v podobě vody v nádrži a tu pak elektrolýzou dělit na vodík a kyslík a ten pak napřímo pálit v motoru? No, brání tomu, že nemáte sebou elektrárnu. Aha. Ono, dělit tu vodu elektrolýzou vyžaduje značný energetický tok té elektřiny, abyste ji rozdělil a pak zase znova spálil, by vůbec nevycházelo takovýhle stroj jako energetický, to prostě ne. Ale samozřejmě jako třeba pro mě jako pro laika ta myšlenka byla strašně zajímavá. Jo, to je hezká, jako bylo by to super. Kdyby jako nějak třeba šla voda, jakože by se třeba řízla nožem, odpadly by ty dva vodíky a zbyl tam ten kyslík. Bylo by to super, ale nějak to tak úplně nefunguje, no. Jo, prostě není to takový ten mlýnek na potoce, že? Ano. Eduardo Florissimo, dobrý večer. Máme jeden z nejstarších vozových parků. Většina lidí kupuje ojetiny, protože nemají peníze. Ojetý elektro není úplně rentabilní záležitost. No, přesně to jsem udělal já. Koupil jsem si starý ojetý auto, protože nemám na nový. Nemám na ten elektromobil. A ojetý elektromobil, tak pochopitelně ho už koupíte vlastně s tou zdegradovanou baterií, už nebude mít ten dojezd. Jo, teď prostě tam jako mě třeba přijde u tady toho zásadní ještě to, že nejde jenom o tu vlastně degradaci té baterie, že jako to má menší a menší dojezd, ale mělo by nás zajímat a měli by se věnovat i tomu, co se děje přímo na těch elektrodách v té baterii, jak to tam jako degraduje. Jo, jestli prostě dochází k dendritování prostě třeba toho lítia, že tam jako začnou vyrůstat takový jako dendričemu? Dendrity? Aha. Vyrůstají dendrity, v podstatě takový stromečky, nebo někdy to takový jako jenom takový vlastně vlásek, jo, takový, se tam utvoří na tom lítiu. A to třeba na tomhle tom právě potom dochází, že ten vlásek jako prorůstá a tam dojde k týmu zkratu a začne to hořet. Jo, to je třeba jeden z důvodů. A prostě jako za těch 20 let ještě jako úplně nevíme, co se stane vlastně v těch bateriích. Oni by třeba fungovali, ale jsou potom náchylnější třeba k hoření? Nejsou. Jo, kdo to neviděl jsem na to, jako že by to někdo hodnotil, jo, že pak už to teda pojďme to využívat třeba 10 let. A pak to radši teda jako nějak zlikvidujme. Jo, to jsem zatím jako nepozoroval, že by to někdo zkoumal. Bacha na vlasatý litium. Tak, vlasatý litium nebrat. Eduardo Florismo, ještě jednou. Mně přijde, že snaha o elektromobilitu je spíš snaha o omezení svobody pohybu, než o ekologii. A to, co jste říkal, že jste musel plánovat ty cesty a najednou o tom daleko víc přemýšlet, ono to vlastně je v tom duchu. Ano, je to v tom duchu a ještě tady na tohle to jsou právě výborní, jakože ti, já jsem taky popisoval v té přednášce a viděl jsem několik přednášek, já furt koukám na nějaké přednášky. Proč by člověk spal, že jo?
Ale. Nebo je poslouchám v autě, když jedu do práce. Tak jde tam o to, že tam jsou potom takový jakože zvláštní sociální inženýři, jim říkám, který vám naplánujou, co budete dělat. Jo, že třeba, když jste přece v tom městě, tak nepotřebujete auto. Na co? Čemu? Budete jezdit veřejnou dopravou. Jo, budeme potom potřebovat méně elektřiny, protože nebudete to auto krmit elektřinou. Nebo třeba samozřejmě méně benzínu nebo nafty. A když prostě bude kvalitní vlaková doprava, tak všichni budou jezdit tím kvalitním, rychlým, spolehlivým. A vlak je super. Jako fakt má minimální tření na to, co převeze. Jo, když je na elektřinu, samozřejmě na dráty, tak jako je ekologický v podstatě. Jo, to jako o tom žádná. Ale prostě někdo vám potom naplánuje, no tak na co bys měl to auto? Nepotřebuješ. Budeš jezdit tím vlakem a pak až dojdeš k tomu městu, tak tam budou ty připravený šérovací třeba... Koloběžky. No, s týma báglama. Tak třeba auta šérovací, kde tam člověk prostě pikne nějakou kartou, ono se mu otevře a pak tam dojede ten poslední kousek. Takhle naplánujou, jo? Jako, jsou takový plány, že to takhle bude fungovat a nepotřebujete to auto prostě. Ano, plány pachatelů dobra. Ano. Jak my to označujeme. Jo, to dobro se musí za každou cenu. Dobro do nás natlučou, i kdybychom nechtěli. Ano. Jan Pisár, zdravím, na vodíkovém pohonu mi vadí odpadní teplo. Co s ním? Děkuji za hosta. Vodík si dovedu představit v nějaké malé elektrárně, která ohřeje i vodu. Mhm. Jo. Tam v tom vodíku, když se takhle mění v tom palivovém článku, tak máte zhruba půl na půl, že třeba vlastně v tom vodíku, v tom kile, tak je schovaných vlastně nějakých 33 kWh energie. Ale když to tom potom palivovém článku měníte na elektřinu, tak zhruba dostanete tak 15 kWh. No a těch zhruba 15, plus minus prostě, aby to dávalo těch 33, 15 a 15, tam jsou nějaké ztráty, tak máte tepla. Jo? A teď teda jako v tom autě, že jo, tak je to holt jak ve spolováku. Tam se to v chladiči prostě vychladí, přemění na nic. Nebo samozřejmě jde to, když je zima, tak to jde použít na vlastně vyhřívání kabiny v tom vodíkovém autě. Jo, prostě jako ve spalováku. Je tam prostě nějaký odpadní teplo. Pokud tohleto, jak tady píše pan Pisár, tak se použije třeba v domě, na to, že by si člověk vyráběl třeba ze solárů přes léto vlastně vodík do nějaký nádrže, pak to používal v zimě, tak jde z toho palivového článku využít jak ta elektřina vyrobená, tak kogenerací vlastně i to teplo z toho palivového článku a vlastně by si ohříval a měl by skoro naplno využitej vlastně ten vodík, jeho energii schovanou, takže jo, přesně jak to píše, jo, klidně na ohřátí té vody. Daniel L., dobrý večer. Elektrolýzou energeticky nejnáročnějším způsobem chtějí Němci vyrábět vodík a tím nahradit atom. Nevíte, jak jsou už s tím daleko? No, to tam je, tam jsou plány, kolik bude teď gigawatt za jedna úložišť do vodíku, za druhý vlastně výroben toho vodíku. To je všechno naplánované, to dohledatelný. No, že je to nevím ale... přesně ty čísla, kolik toho mají naplánovaného, ale už je to naplánovaný. Tak oni Němci už kolikrát v historii něco plánovali, úplně to nevyšlo. Tak nevíte, ano, jak je to teď daleko? Nevím, ale viděl jsem skvělou reportáž, to teda, protože mě to zaujalo, že jedna firma, že takový ten dobrý článek, že jedna firma už na tom vodíku jako jede, že už taková celá firma běží na vodíku, tak říkám, to je super. Jako zaujatě jsem si to prostě pustil, říkám, tak to je boží, jako, že už to fakt jako rozjeli. Já tomu fandím všemu. A tak jsem zjistil postupně teda, že ten vodík vozili v tlakových lahvích do té firmy. V té firmě teda jeli jako jenom na to, že si vyhřívali tu kancelář, nebo ty kanceláře, tím vodíkem, že spalovali v kotli na vodík, měli tam takový malinký, vypadal jak takový roztomilej plynový kotel a měli tam H2, takhle. Tak ty vyhřívali kanceláře a to bylo teda všechno vlastně, na co použili ten vodík, tak ten článek mě potom nedával smysl, že celá firma jede na vodík. Já jsem čekal, že tam budou mít
prostě u té firmy solární park, budou si elektrolyzou dělat vodík, pěkně to tam prostě spát si do těch nádrží, pak to používat, když už nesvítí, tak využiju ten vodík. Ne, oni tam vozili prostě tlakový lahve tam někde z výrobny vodíku, to je prostě Když už jsme u toho, jak vypadá takový vodík, jak si ho mám představit, nebo někdo, kdo není tak kovaný jako naši tady tazatelé? Je to bezbarvý plyn, nejjednodušší prvek na světě, velmi lehký. Uh-huh. Lítali na to dobře vzducholodě, než dolítali Hindenburg třeba. A ten doletěl docela špatně nakonec. Ale ne, tak prostě je to bezbarvý, bez chuti, bez zápachu, prostě plyn. Jako třeba na několikrát bývá jako dotazy na ten vodík, jak je to s bezpečností. Mm-hmm. Jo, protože on celkem jako ve širokým pásmu bouchá. V nějakých 4% až po nějakých 70 nebo kolik prostě procent. Celkem slušně jako. Ale on, u něj je jako fakt super, že je tak lehkej, že celkem okamžitě z toho prostoru sám mizí. Jo, on prostě okamžitě jde pryč sám. Jo, dobře se ještě detekuje, protože je to reduktivní prostě plyn, takže detektory na něj jsou velmi citlivý, velmi spolehlivý, takže se dobře detekuje jakýkoliv jeho únik. Jo, takže tohle to je celkem jako v pohodě. Jo, že celkem dobrý, prostě nic třeba horšího než náš zemní plyn tady ve sporácích. Jo, úplně v podstatě to stejný. A ještě bych řekl, jakoby z toho bezpečnostního hlediska lehčí. Ten zemní plyn se tak jako válí a chvilku tam počká na tu jiskru. Hned nezmizí. Ten vodík celkem se snaží fakt zmizet. Ano, skrz stěnu, prostě zeď z cihlu. On se všude narve, to, jako to jeho velká výhoda při té bezpečnosti. Tak, jste ten vodík popsal tak, že člověk jako se s ním ani moc nechce radši potkat. Ne, on je v pohodě. Jsou i nějaký vodíkový terapie, když jsem hledal různý data, tak jsou nějaký vodíkový terapie, to jsem teda vůbec nepochopil, ale ale určitě to pomáhá. Nechal jsem to být, protože do medicíny už fakt jako nejdu, to teda ne. No, když se tady bavíme o Green Dealu, tak ono to, ona to čím dál tím více vlastně z toho povídání a z těch debat okolo toho ukazuje, že to není až tak úplně odborná záležitost, že to je jako spíš politická. Ano. Protože jakýkoliv odborný pohled vlastně boří tam ten politický domeček z karet. A oni to tak mají dokonce i napsaný, že to je politický projekt. Jo, přiznává to samotné Evropská unie. No a vy jste v tomhle směru teď docela hezky reagoval na Facebooku na Markétu Gregorovou od Pirátů, protože ta se v jednom televizním diskuzním pořadu celkem rozohnila a řekla tam krásnou větu, to vám tady schválně všem přečtu divákům, abychom na to nezapomněli. Gregorová řekla, proč vůbec existuje Green Deal? Proč jsou ta opatření tak radikální? Protože máme klimatickou katastrofu přímo před námi. Pane docente, klimatická katastrofa před vámi. Už teď žijí na světě lidé, kteří se mohou klidně dožít roku 2100. To jsem nepochopila, jestli to myslí jako povzdech, že by neměli. Zároveň je ale dost možné, že za 30 let přijde obří potravinová krize, jelikož všechno umrzne. Protože jste chtěli racionalizovat a zpomalovat Green Deal, vaše děti budou hladovět. Takhle kritizovala Markéta Gregorová politiky, kteří nemají rádi Green Deal. A vy, když nejste politik, tak vlastně tím kritizovala i vás, protože vy ho nechcete. Ale ona tam řekla zajímavou myšlenku, bude potravinová krize, protože tady všechno umrzne. Takže my jsme se dostali od globálního oteplování najednou k tomu, že už teda se tady globálně neupečeme, ale že tady budeme globálně mrznout. Vám je tenhle posun jasný? Jasně, je to jasný. Fajn. Protože budou místa, kde se umrzne a místa, kde se uhoří. Mezi nima nic není. Ne, je to jako opravdu
měli by si to asi ujasnit mezi sebou, prostě, co tady teda budeme dělat. Jestli tady budeme mrznout, nebo tady budeme hořet. Protože někdo má zase jako klimatickou nouzi, nebo jak se to nazývá, prostě ta nějaká tíseň, že prostě tady všechno zhoří, bude tady neuvěřitelný sucho, prostě všechno tady, nebude tady nic růst a takový. Zase, kdyby si přečetli x článků, prostě vědeckých, který jsou zpracovaný, tak je tam jasně ukázaný, že když by šla ta teplota, teda jak jako se vidí, že jako jde, tak okolik se zvedá úrodnost v těchto a v těchto oblastech, okolik se samozřejmě někde snižuje úrodnost v těchto a v těchto oblastech. Jo, je to celkem jednoznačně jako rozkreslený celá planeta, jak to je. No a vyplývá tam, že třeba u nás, když by to teda šlo tím směrem, jak se předpokládá, jak někdo, mě třeba fascinuje to, že někdo ví, jak tady bude za 20, 30, 40 let. Jaká tady bude teplota? Já jsem si totiž nevšiml, že třeba by někdo věděl, jak tady bude za 3 dny počasí. Jo? Ale to je jedno, to je na diskuze. Takže prostě je doložený, že když tady bude ta teplota takhle stoupat, takže třeba u nás bude zvýšená produkce o 20% na našem území. Protože prostě delší, jo, období, kdy se dá pěstovat, jo, ta potravina. Samozřejmě Švédové na tom vydělají nejvíc a tady tyhle ty severské státy, tam bylo třeba 30% navíc. Samozřejmě zase potom třeba ty subsaharské kontinenty mají třeba minus 30% zase jako potravin. Takže to může být ještě horší, než to mají teď. Jo, ale prostě, já nevím, je to prostě, podle mě je to zajímavý náhled na ten svět, že ještě my, jako třeba Evropa, tady tímhle všema restrikcema, to vyřešíme celý svět. Jo? Tím, že my tady teď začneme něco omezovat, budeme mít všechno mnohem dražší než celý ten svět. Všechny ty materiály, od ocele, cementu, čpavku, prostě všeho, co prostě potřebujeme nutně, pro to, aby jsme žili tak, jak žijeme. Tak všechno si vlastně zdražíme, tak vyřešíme vlastně celoklimatický na planetě něco. My se svými 7% produkce. Ano, vlivu CO2, no. Jo, to prostě, mně to přijde jako opravdu zajímavý, jakože prostě, jak ty lidi uvažujou, že prostě velmi se rozvíjí Čína, jo, její produkce CO2 samozřejmě tím roste, velmi se rozvíjí Indie, jo, budou chtět prostě to, co máme my, budou chtět všechny auta, ocel, cement, plasty, jo, prostě hospodářství, budou jejich tam mnohonásobně víc než nás, jo, takže prostě proto těch našich 7-8%, prostě na který my bychom teoreticky měli vliv. A prostě, a to se tvrdí, že to něčemu zabrání. Nevím. A ještě ke všemu diskutabilně toho, že vlastně to CO2 má vliv na vlastně skleníkový efekt nějakých tady od 9 do kolika 20%. A voda má 13 až 70% vliv na skleníkový efekt, jo. Takže prostě něco, čeho je strašně málo, má to malý efekt. My toho chrlíme strašně málo, protože jsme dobře čistí. To je super. Jo, už teď. Máme čistý řeky, máme čistý prostě prostředí. Je to super, pojďme si to udržet. Ale tím, že prostě se budeme omezovat a prostě ubírat vlastně naše bohatství a tam ty ostatní budou růst, nevím, jestli to jako dosáhneme tohle. A pak prostě takovýhle lidi, myslíte Markétu Gregorovou? Ano, řeknou prostě takovýhle jako, že protichůdný věci proti sobě a teď to ještě myslí s tím rozhořčením prostě vážně. To myslí vážně, ano. Jo, to prostě, nevím, já chtěl bych třeba vést diskuzi s takovouhle osobou a zeptat se, jestli ví, kde se tvoří ta energie pro nás, aby jsme fungovali jako lidstvo. Jo, jestli ví, co to je prostě hoření. Už jenom to. Jestli ví, co je dýchání, co je fotosyntéza. Jo, bylo by tam spoustu otázek. Bojím se, co bych se dozvěděl. Pravděpodobně byste se dozvěděl, že za tímhletím plamenným citátem, který jsme tu říkali, už vlastně není vůbec nic dalšího. Ano, jo. Protože tyhle ty věty se furt opakujou. Jo? Prostě když už neví, co říct, tak řeknou tohle.
Prostě vy jste oškliví, vy tady chcete prostě žít v tom standardu, co máte třeba teď. Nebylo by lepší teorie nerůstu? Jo? To je velmi zajímavá věc. Ano, to je obrovsky zajímavá věc. Jo, prostě tady lidstvo se historicky snaží, aby se jeho děti měly lépe a lépe a lépe. Tak teď to pojďme otočit a pojďme se uskromňovat. Budeme se mít hůře a hůře a hůře. Nevím, já to, tomuhle nerozumím, to asi by musel nějaký psycholog nebo někdo přes mozek vyzkoumat. No možná, že to je taková jako globální verze solidarity, protože solidarita ta se taky teď hodně skloňuje, že my se budeme tak dlouho uskrovňovat a Indie, Čína, Afrika budou tak dlouho růst, až prostě my se prouskrovňujeme a oni se prorostou na, do bodu, kde se potkáme. Tak třeba to má být ten cíl. Počkat, vy myslíte jako, že se potkáme tady na našem území, že přijdou Číňani a koupí to ne, tady? Ne, takhle jsem to úplně nemyslela, ale myslela jsem jako, všichni budeme na svém území, ale prostě tou úrovní se časem potkáme. My se k tomu prouskrovňujeme a oni se k tomu pro klimaticky, ale jak myslím, to říct. Já myslím, že třeba Čína už nás předběhla, jakože v těch městech a prostě v tom, jako, jaký oni mají ty technologie. Co dělají za auta, prostě jaký mají standard, ty, samozřejmě nemluvím o nějakých tamhle v horách nebo někoho, prostě tohle, tak já myslím, že technologicky budeme začít dohánět prostě tyhle ty státy. Indie má třeba zase teď nějaký vozítko na měsíci, nebo kam to vyslali, jo, takže ty na tom technologicky už nejsou tak špatně, já si myslím, že aby jsme nezaspali. No, to je taky otázka, ne, že bychom tady chtěli rozvíjet nějaké konspirační teorie. V žádném případě. Ale když vlastně vidíme ty reálné kroky, které nemají oporu v žádné vědě, přitom je vlastně zajímavý, že je nám celou dobu tvrzeno, že to vlastně věda je, ale vy jako vědec, jako člověk se vzděláním chemickým, který do těch věcí vidíte ze svojí profese, tak jste vlastně celkem spolehlivě schopný to rozbít, že to ta věda není. No, a tím pádem už jenom zbývá otázka, jestli to prostě opravdu není nějaká snaha, jako že my se tady budeme úmyslně uskrovňovat, aby někdo jiný z toho třeba měl nějakou konkurenční výhodu. No, je to možný, asi tam prostě asi budou větší síly, které za to tahají, že prostě jde to tímhle směrem, protože jako technologicky ani jakože ekonomicky, to by samozřejmě vysvětlil nějaký ekonom, to prostě smysl nedává. Jo, to prostě ne, není to nic, že by jsme třeba ani třeba ty elektroauta prostě neušetříme to CO2 tím. Prostě ne. Jako lokálně samozřejmě ty emise v tom městě budou nižší, když tam třeba budou jezdit elektroauta místo tady 16 let starých aut, co máme my v České republice, jo, bez katalyzátoru třeba, to je špatný, jo, ale je to tou sílou kupní těch lidí, že si nemůžou koupit to spalovací auto s eurem 5, 6, protože prostě to auto stojí 500 000 nový, no ale oni mají na auto tady za 50 000, mají nějakou Felicii, nebo starý Volkswagen, nebo prostě cokoliv, prostě něco starého, mají ty 16-letý auta, který mají prostě nějakou tu emisi i třeba škodlivou, ale pokud se nezlepšíme ekonomicky v tom, aby si to mohl dovolit každej, to euro 5, 6, no tak se to nezlepší. A ty elektroauta prostě to nevyřeší, to je prostě, doteď je to furt záležitost těch bohatých lidí, ty elektroauta. Jo, protože jak jste se ptala na ty nějaký první z prvních otázek, co vlastně k tomu všechno člověk jako by měl přemýšlet a měl mít, tak je ideální, když máte dům, máte třeba fotovoltaiku na střeše, máte to místo, kde si to dobijete a pak to jakoby dává i nějaký takový smysl, jo, že to dobijete z té fotovoltaiky, je diskutabilní zase, když máte to auto a fotovoltaiku, tak svítí přes den, vy jste v práci, pak přijedete v noci. Takže z té fotovoltaiky to úplně nejde, třeba to sosáte z baterie, což vlastně ničíte potom dvě baterie, jak tu doma, tak tu v autě. Ale to pomiňme
ale prostě tohle je nějaký jakoby model ideální, že fotovoltaika, elektroauto a takhle to jako točit a vlastně nepotřebovat nic jiného, že člověk by jakoby teoreticky neměl potřebovat žádnou energii zvenku. Ale kdo to může mít? Protože je to obrovský jednorázový výdaj na to auto, potom další jednorázový velký výdaj na tu fotovoltaiku, jo. Náklady na bydlení a tak dál, takže... Jo, je to prostě záležitost bohatých lidí a nejsme všichni bohatí. Až budeme bohatí všichni prostě jako Švýcaři, tak třeba jo, může to mít potom každý. Třeba samozřejmě teď je nějaký nový nařízení, co jsem četl, stavební nějaký zákon, že všechny nový domy od nějakého roku, teď nevím, teď bych lhal, 27 třeba, musí mít fotovoltaiku. Takže už se nikdo nepostaví. Jen dostanete dotaci. To je pravda. Všechno se to bude kompenzovat skvělým systémem dotací, ano. Martin Slabý, vodík, jedině fúze, ta má smysl. Fúze by byla nejlepší, ale neumíme. Jo, fúze jako fakt by byla nejlepší, je to taková opravdu... K tomu se upírají i vědci. Teď mluvíme fúzi čeho přesně, vodíku jader, a... Ne. Jakoby, jo, může to být klidně vodík, je to třeba jako sluníčko to dělá. Že slučuje ty, je to slučování, to jsem řekl dokonce minulým streamu blbě, protože špatně. Ano. Protože jsem měl furt v hlavě to štěpení, tak jsem řekl, že fúze je štěpení, za což se teda omlouvám. To jsem, je to spojování vlastně jader a přitom vzniká obrovská energie, jo, co třeba dva vodíky a vznikne helium, jo, tak a přitom je obrovská energie. Takže to by bylo opravdu, to je super, jako, že to, na to se upínají i věci, že by nám to vyřešilo strašně moc vlastně, nebo v podstatě celý problém s energií. Měli by se potom energie dostatek, bylo by to super, ale furt to neumíme prostě uřídit těma magnetama, jo, tam si zkouší různýma laserama prostě to spojovat, rozbíjet na tam tu energii, aby to potom běželo samo, ale furt jsme v tom, jako, že to nejde. Je to třeba za 50 let to bude jiný, jo? To nikdo neví. Jo? Třeba se to fakt prolomí a bude to, pak už tady nebude potřeba řešit ani soláry. Uh-huh. Jo? Ale... Až takhle by to bylo samospásné. Jo? V podstatě jo, když by se to uměli. Miloš Roušal, jaký vidíte přínos ten inovovaný reaktor v Rusku BN800 na plně recyklované jaderné palivo? Tak to nevím, to bych si vymýšlel, ne, to, o tom jsem neslyšel úplně. Recyklované jaderné palivo? Existuje tak, to? Tak jako ono, když zůstane jaderný palivo, tak furt jako je v něm dost energie, jo? Ty kýbly, takový, když to zjednoduším, tak jsou jako teplý fakt dlouho let ještě po tom, co se tam to jaderné palivo uloží, takže energie tam určitě nějaká je, ale že by to šlo takhle znova použít, jako je to možný, no, zase nevím všechno. Daniel L., Green Deal a Evropskou komisi musí platit Čína, jinak to není možné. Tak jako hraje jí to do karet. Prodá nám tady ty elektroauta, všechny baterie, koupíte si BMW a má to čínskou baterii. Ale je to z Mnichova, jo? Jako? Čínská kvalita z Mnichova. Ano. Jo, prostě ne, jsou to hlavní producenti všeho. Jo, do té baterie třeba grafitu, který je tam používaný, tak v podstatě téměř 100% jsou oni. Jo. A pak samozřejmě všech těch různých zpracovávaných kovů. Teď se třeba upouští od toho kobaltu, niklu a tady těch typů baterií, takže se jde do těch lithium, litium, železo, fosfát baterií, ale stejně prostě zpracovávatel tady těch surovin je, pokud už to zrovna jako úplně netěží Čína, ale je to prostě někde jinde, tak zpracovávatel, ten, co z toho udělá potom to litium a udělá toho baterii, tak je to Čína. Jo, třeba 70-80%. Takže jako jim to vyhovuje velmi. Takže vlastně navzdory tomu, že my tu Čínu vnímáme jako do značné míry nepřátelský nebo přinejmenším neúplně přátelský režim, tak ji vlastně na evropské úrovni tady přihráváme biznis elektromobilitou. Dá se to tak no, říct? No to je. No ono nejenom elektromobilitou, ale prostě i ty solární panely.
A solární panely. Hlavní producent prostě solárních panelů. Potom plus si vezmeme ještě větrné elektrárny. Pokud jsou to ty větrné elektrárny s permanentním magnetem, kde je neodymium, vlastně ten kov, pro ty permanentní magnety nejlepší, tak to je taky vlastně majoritní producent Čína. V podstatě jediný toho neodymia. To znamená, že Číňani nám dodávají kompletní technologie pro to, abychom my si tady mohli potom omezovat svoji životní úroveň. No, nebo suroviny, no. Nemusí to být zrovna technologie, jakože třeba spoustu jsme toho vymysleli samozřejmě my, jo, spoustu těch věcí různých, prostě ložisek, brzd, těch větrníků, jo, i těch jako solárních panelů, prostě ty myšlenky kolikrát jako jdou fakt z Evropy, jo, nebo z Ameriky, jo, prostě. Ale ty suroviny a všechno potom, že se to převede do té až prostě fabriky, která to chrlí v tisících a tisících, tak to je v Číně. No. Čili bez Číny bychom tady nejezdili elektromobily, nedělali bychom elektrickou energii ze soláru, ze sluníčka a netočili by se tu větrníky. Ty s neodymem ne. Jo, máme prostě obyčejný větrníky s převodovkou, prostě, kde je v podstatě jenom ocel a takový. Není tam potřeba to neodymium, tak ty by se točily, ale to nejsou rozhodně a poměrově všechny. Kterých je víc? Teď jsem viděl přednášku od ČEZu jednu, ale my to máme v České republice tak halu jako půl na půl. Uh-huh. Halpum halp. Dobře. Halpum halp, ano. Martin Slabý, teorie nerůstu, ne, děkuji soudruzi. Existuje ještě nějaká výroba pro jaderný průmysl v rámci Škoda Plzeň? To nevím. Tady máme dneska odborný dotazy. No to jo, ale bohužel neuspokojím všechny. Ale to nevím, já vím jenom, že třeba když se tady stavili vlastně jaderný elektrárny, tak celou tu jadernou elektrárnu, tu technologii a všecko, tak jsme v podstatě dělali my, jako Češi. Jo, stavili jsme to, svářeli, prostě celou tu, vlastně tu projektovou činnost jakoby jsme si udělali. Měli jsme tady dobrý jako ty projekční vlastně kanceláře, který to celý zastřešili, koordinovali, prostě beton, všecko, ocel, tak to jsme zvládli. No teď už to vypadá, že to nedáme. Že jdeme technologicky že už, tak dlouho. Že nemáme prostě ty projekční kanceláře, které by takovýhle obrovský jako průmyslový celky zvládly celý naprojektovat, zmanažovat, uřídit prostě od vlastně toho výkresu až po tu věc prostě vyrobit. To jsme prostě bohužel ztratili, jo. Prostě různé firmy projekční tady skončily, prostě ty lidi se rozpustili, už třeba nejsou vůbec, jo. A děláme takový support, jo, prostě pro ty firmy, co sem přijedou, to sem postavit. Možná, že jsou v Číně ti lidé, kteří odešli z těch projekčních kanceláří. No, možná nebo mrtví. Martin Slabý. Mám auto 22 let staré a topím dřevem po brouku, které by stejně schnilo v lese. Pořád mi to přijde ekologičtější, než když si německý důchodce koupí každých 5 let nové auto a topí tepelným čerpadlem. Přesně. To má naprostou pravdu. Jo? Tohle to používat tu věc dlouho, je to nejekologičtější, co můžete udělat. Jo? Prostě mít jí a nemuset vyrábět ty nový materiály na to, abych měl každých 5 let novou pračku, nový kotel, nový auto. Prostě nevyrábět tu ocel, nevyrábět hliník, prostě měď, všecko, co je k tomu nutného, je to nejlepší, co se může pro ekologii udělat. Jo, protože kdykoliv, i když to budu recyklovat, ty kovy se recyklují perfektně, samozřejmě téměř 100%, to je na nich super. Ne z těch baterií, ale prostě z těch konvenčních věcí, ano. Prostě auto se sešrotuje, udělá se nová ocel, tak stejně, když to potom prostě se vyrábí, ten kov, tak do toho musíte narvat gigawaty a gigajouly prostě energie, abyste to přetvořili na nový kov. Takže pokud pán prostě používá všechno starší, udržuje si to, nejlepší.
A tak ona to asi teď bude cesta pro řadu lidí, protože mě třeba i známý, který má autoopravnu, říkal, že teď je tam v posledních letech jasný trend, že prostě dokud je na tom ještě co opravit, dokud je jak to opravit, tak to opravte, aby to jezdilo. Protože nikdo si nechce kupovat třeba nové auto, už vůbec nechce investovat do elektromobilu, takže se tam schání, bo hledají se cesty, jak to auto, které už jezdí 22 let, nebo v některých případech možná i déle, tak jak ho pořád ještě udržet provozuschopné. Je to tak, jako jo. Je to ten trend, a nejenom tady v těch opravech aut, teďkonc, jak spolupracuju s průmyslem a s různýma společnostma, teď se to prostě úplně změnilo. Ty společnosti průmyslové neinvestují do nových celků, nevinvestují prostě do nových věcí a prostě jsou ve fázi udržování. Jo, teďkonc třeba společnosti, které opravujou, třeba dělají žárové nástřiky prostě na ojetý osy prostě u vlaků, jo, kolejových souprav, tak ty v podstatě teďkonc, nechci říct, že mají žně, ale mají o práci postaráno. Protože všechno se udržuje, všechno se jenom jakoby drží v tom, aby to zůstalo funkční a nemuselo se to kupovat nový, protože buď to není ten nový díl, že prostě, anebo je to příšerně drahý, nebo prostě jsou s tím obrovský problémy a teď jsme pro takový udržovací fázi, aby to všechno vydrželo a my jsme se jako udrželi. No. A to je vlastně taky taková jako cílená brzda toho průmyslu a tím pádem v podstatě i ekonomiky, protože namísto, abyste investoval do těch nových technologií a někam se posouval, tak se horko těžko udržujete na tom, co už máte. No. V podstatě. Jo. Je to tak? Je to zvláštní, je to opravdu zajímavý trend a opravdu tady ty teorie nerůstu jsou úplně, úplně mimo. Dokonce někteří lidé do toho investují, že se na tom dá i zbohatnout. To už vůbec nerostete. Nechápu, tady ty ekonomický, dám někam peníze, který mě nic nevydělají. To je hezký. Jo, to je hezký. To můžu takhle stát u toho kanálu a takhle tam ty peníze jednu po druhý. Jako do kasičky. Ano. Ale zase musíme uznat, že pořád je hezčí, když se to jmenuje teorie nerůstu, než když se to jmenoval třeba komunismus. Ano. To je pořád terminologicky, jo, je to milionový. Tohle to na tom miluju, na té nové době. Vždycky tadyhle ty vošklivé věci se tak krásně pojmenujou. Ano. Třeba jako povinná solidarita. Ano, ano. Prostě to je oxymoron, to je protimluv. Já nevím, jako lepší nejde asi vymyslet, ne? Jo, to je taky jeden z mých oblíbených termínů, ano. Nejsem lingvista. No. Mě by ještě zajímala hodně jedna věc, protože když jsem poslouchala váš minulý stream s Xaverem i jak vás poslouchám teď tady naživo, tak vy se pohybujete v akademickém prostředí a přitom říkáte myšlenky, které jsou něco jako když se před církevní radou prohlásilo a přece se točí. Tak jste takový trošku v tomhletom rebel. Jak to tam vůbec máte s kolegy, se studenty? Jak vypadá ta situace na akademické půdě, ale ne u sociálních věd, kde si asi tu míru šílenství umíme všichni celkem představit. Ale jak to vypadá na těch exaktních oborech? Co studenti? To musím říct, že to je super. Jako z toho jsem opravdu jako nadšenej, protože ty studenti jsou skvělí. Těch technických, co já se setkávám s těma technickými právě oborama u nás, tak jsou skvělí. Prostě kladou si otázky, jdou do toho tématu, jdou do hloubky. Prostě nenechají nic jako plavat. Jo, v podstatě v tom celém procesu, třeba od té suroviny až po prostě ty poslední elektřinu v té zásuvce, tak jdou potom. Co se kde muselo udělat, co je proto jako nutné vytěžit, zpracovat, jo, prostě, a nenechají to laden, prostě, jak jsme se bavili o těch elektroautech, že prostě se to zanedbá, že se to auto musí vyrobit. Jo, že to má obrovskou uhlíkovou stopu, to se neřeší. Ale oni říkají, ale to přece není možné to neřešit. Jo, teď
přece je to proces, který je náročný, tak to přece musíme řešit. Tak jako jdou do toho a jdou to započítávat, jsou nad tím přemýšlet, jo. To teda musím říct, že ty studenti těch technických oborů jsou skvělí a proto jako nemám nějaký strach nebo něco, že by se to tady mělo zhroutit a prostě, že by nás ovládli jenom tady tyhle, co myslí na to, že uhoříme a, nebo umrzneme. Jo, to v těch technických oborech, v těch společnostech, co opravdu třeba vyrábí tu elektřinu, tak budou furt tyhle ty technici. Jo, tam jako ideolog asi úplně neprorazí, že by šel vymýšlet kabely a cívky a nevím, prostě to... Dokonale ideologický kabel. Jo. Jo, takže ty jsou skvělí. S kolegama taky, když se bavím, prostě tak je to jak kdo. Jako spoustu z nich prostě řekne, no, tak ty to říkáš jako tak jako natvrdo, prostě tak drsně, jo, jako... Asi by to jako šlo říct třeba lépe, ale tak ty jsi takovej, a máš jako pravdu, jo, máš to ozdrojovaný, jako my to vidíme taky, jo, prostě není to černobílý, jak se to prostě říká, je tam spoustu vlivů, který prostě se jakoby neviděj, jo, říkáš to dobře. No a pak jsou prostě kolegové, kteří řeknou, to se nemůžeme uskromnit? Třeba jako musíme v zimě jezdit na hory? Musíme tamhle ve městě dělat chladicí plochu? Musíme mrazit? Musíme dělat sjezdovky? Musíme na sjezdovkách jezdit lanovkou? Jo? Musíme mít takovou obrovskou spotřebu v zimě? Teď se můžeme uskromnit. V té zimě můžeme sedět doma, asi teda v několika svetrech, a čekat, až zasvítí. Nebo zafouká. No se člověk může uskromnit. Proč by byl tak jako rozežraný a chtěl třeba jenom furt zábavu, zábavu, zábavu? No ale jak vás tak poslouchám, tak když to pronese někdo z vašich kolegů, to jako přece není úplně vědecký přístup, ne? No není, no. Já tam nevidím tu vědu. Prostě je to zvláštní. Já to kolikrát jako nerozumím, ale jak říká manželka, jsem neempatický, hovado bych řekl, pardon, ale ona to takhle říká, že prostě nemám emoce a tohleto, takže tak si vždycky postěžuje. Ale prostě tam prostě chybí jakákoliv racionalita. Jo, prostě ta myšlenka toho, tak za prvý, jsme už v nějakém jako stádiu vývoje, no a teď jako se teda musíme jako rozmyslet, jestli to jako típneme a ukončíme, nebo budeme teda jako, tak budeme mít méně elektřiny v zimě. Jako proč, nebo jakoby, k čemu co to, čemu, no, komu co to tím změní, ano. Komu tím prospěješ, jako jo. A to je prostě úplně jako zajímavý myšlení těch lidí, protože je dokázaný, že stát, který je chudej, tak o to životní prostředí se stará daleko hůř. Než ten stát, který je bohatý a může vymýšlet odlučovače, může prostě všechny filtry, dělat nový prostě filtry do vody, prostě dělat všechny technologie, tomu umožnilo to, že je bohatý. Jo, není to tím, že prostě budeme chudí a teď jako, tak už ten filtr asi nekoupíme, ten absorber a adsorber asi už nezregenerujeme, nemáme na to jako energii. Tak budeme chrlit prostě do povětří všechno. To já nevím, jako prostě je to úplně... Nerozumím tomu, nedokážu takhle vůbec přemýšlet jako tyhle ty lidi, že prostě... No tak to nebudeme dělat. Říkám, no tak pojďme se vrátit, jako to bylo dřív, budeme si půjčovat boty. Budeme chodit v zimě prostě mrznout do svých zemňanek dobře zateplených. Jo, prostě nevím, jako... Nerozumím. Já spíš, kromě toho, že samozřejmě sdílím vaše nepochopení tady proto, tak já na tom nechápu ještě jednu věc, proč ti lidé k tomu nutí ostatní. Jestli se někdo sám chce uskrovňovat a chce nejezdit na lyže a nechodit na brusle a sedět na zadku doma v 10 svetrech, tak ať to dělá úplně v pořádku, ať k tomu nenutí kohokoliv dalšího. Tohle, to mě mluvíte z duše, protože tohle je to, co třeba... Já vždycky říkám všude, prostě já miluju svobodu slova a
miluju svobodné rozhodování jakože těch jednotlivců. Ať si každý dělá, samozřejmě v rámci zákonu, že jo? Ať si každý dělá, co chce. Když mu vyhovuje prostě fakt mrznout, bejt prostě žvejkat kořínky, ať to dělá, jo? Ať prostě nemá elektřinu, jo? Nebo ať prostě jezdí na kole, jezdí, chodí pěšky, nebo prostě... Ale prostě nutit do toho někoho, no tak tady v tom Nizozemsku vybijeme ty krávy. To je jako ukázka toho, prostě, že to někdo nutí. A to opravdu jako nesnáším. Já nesnáším být do čehokoliv nucenej. A tohle to je prostě... A pak právě vznikají tady tyhle ty všechny myšlenky toho, že se to potom dá do zákonů a najednou se ty všechny jako nařízení stávají zákonnými. A potom, a pak se to může vymáhat. To prostě v tohle to se mně hodně líbí, právě tohleto vnucování. Když jste zmínil ty krávy, tak na tom je vlastně ještě zajímavý to, že my v rámci ochrany přírody vlastně budeme tady cíleně likvidovat jednu část té přírody, protože krávy prostě jsou živá zvířata, je to něco, co patří do přírody, tak my, abychom jakože tu přírodu ochránili, tak budeme vybíjet krávy. No jo, otázka je, co budeme vybíjet potom. Ale je jich moc, a to jsme za to můžeme my, že jich je moc. Takže teď se Evropská unie vlastně taky vymyslela, že to budeme dovážet z Argentiny, protože to je úplně jiná kráva, než je tady u naše kráva. Jako to, jak to teď právě říkali ty zemědělci, to je prostě, já když jsem to slyšel, že tohle je vlastně jako v plánu, že se budou dovážet Argentiny, co jsme tím vyřešili jako? No, vyřešili jsme tím, že z lidí uděláme násilně vegetariány nebo částečné vegetariány, protože pochopitelně maso dovezené z Argentiny bude s vysokou pravděpodobností o ty náklady vyšší, takže si každý dvakrát rozmyslí, jestli si to maso dá. To je pravda. To jsme tím vlastně vyřešili. No, oni si, rádi si dají červíka. Protože ten steak už nebude dostupný. Ne, jako... Ne, třeba tohleto jsem se bavil s taťkou už dávno v Nezootechnik a říkal jako, že třeba my nemůžeme konkurovat té Argentině třeba jako cenou, protože my tady ten skot jako vlastně jako vychováme, jo, staráme se od něj, na zimu se zažene, krmí se nějakou siláží, tohleto. No v Argentině, tam se to vypustí na ty planiny, ono se to tam samo otelí, samo se to nažere, samo to má vlastně všechno. Pak to tak jako naženou to do těch kamionů nebo někam vybijou a prostě to potom pošlou k nám, jo. Ale prostě ta myšlenka toho, že jsme něčemu jako pomohli, že je míň metanu z těch krav, který teda mají nějaký svoje procesy v žaludku, jo. A jsou velký. Takže jsme jako pomohli nějaký jakože CO2 stopě nebo něčemu, to je prostě úplně scestný. Jo, a pak tady právě ještě teda, jestli můžu, tak navážu na tady ty krávy, tak jsou úplně zhůvěřilý třeba ty dotace právě na to, co se děje v tom zemědělství, což jim taky popisoval taťka, a to už je tak 15 let, že byly vlastně dotace, že třeba on tady vychoval to tele, do těch třeba 800 kilo, takže to už bylo velký tele, ale masný skot Charolais. Ale tak ho tady vychoval, to se naložilo do kamionů, jelo to třeba do Rakouska, kde byla dotace na porážku, tam se to porazilo, to zvíře, poražený jelo do Itálie, protože tam byla dotace na rozbourání toho zvířete, takže tam ho vlastně rozkrájeli, nakrájeli, všechno samozřejmě v chlaďácích, když už to jede jako maso, jo. Tam se to vlastně rozbouralo, no a pak se to teda převezlo někam k nějakému jako řezníkovi, třeba do Francie, který si koupil českou krávu, ale takhle si pocestovala už kolikrát. To je uhlíková stopa z jedné krávy. Jako to dělají prostě třeba ty dotace, úplně takovýhle nesmysly. A dává to někomu smysl? Ne. Třeba otec z toho byl nešťastný, říkal, jako já teď budu rvát ty krávy do toho kamionu, kam fakt nechcou, jo. Ten skot je prostě stresovaný, prostě jenom proto, protože tam oni to udělají v podstatě zadarmo, protože tam to mají dotace. Krása evropských dotací v praxi. Ano,
To jako je realita. Jana Kotlovská se bojí umělé inteligence a ptá se, jak to vidíte vy, bude s námi manipulovat nebo nás ohrožovat? Já se toho moc nebojím. Nebojíte ono, se? Ono jde o to, že to jako tam jde o to, že to není žádná inteligence. To je třeba jenom velmi dobrý, téměř dokonalý algoritmus. Mm-hmm. Vyhledávání toho, vlastně vy, když napíšete, že jste takový obrázek, tak ono to vyhledává tu nejlepší schodu a vlastně to poskládá vlastně do toho obrázku. Samozřejmě je to úžasný, jo? Sám to si s tím hraju, je to to. A udělá to tohle. Jediný, co třeba je nebezpečí vlastně, tak takový ty deepfake videa. Mm-hmm. Jo, že prostě, samozřejmě, když někdo natočí mě, tak si všichni zasmějou. On řekl nějakou vlastně hloupost, protože mě někdo přemluví, jo, a nebude to někoho zajímat. Ale když to udělají se státníkem, jo, který prohlásí nějakou úplnou vlastně tady tím deepfake videem nesmysl, už je to jako problém. To v tomhle jediným vidím jako takovou ohrožení, prostě takovou jako slabinu, ale ono taky spoustu společností nebo spoustu umělý inteligence maká na tom, aby odhalilo ty deepfake videa. Takže tam jako je takovej souboj vlastně inteligence proti inteligenci. A to normálně reálně běží, protože já mám teda jeden předmět ještě na fakultě automatizace a digitalizace v chemickém inženýrství a tam jako mi přednáší zase odborníci a jedná právě z přednášek skvělých profesora Matouška na tu umělou inteligenci a tohle tam přesně rozebíral, jako skvělý, jak to bojuje to proti sobě a je to takový. Porvou se dvě umělé inteligence mezi sebou a zvítězí ta, která bude více umělá. Tak. Martin Slabý, dnes věrný, jak to říci, tazatel našeho streamu. Smysl lidstva je jít stříc hvězdám a novým světům, ne stagnovat a degradovat lidství. Jo. Bylo to tak. To si myslím, nebo že... je to tak stále, ale v jiných státech než v Evropské unii. Protože jako třeba nikdo v Americe nezakazuje Muskovi zkoušet furt nový a nový rakety. Jo? To jsou furt nový a nový lety. Jo? Nový a nový technologie. Třeba dělá i, že se ty vlastně hnací rakety vrací zpátky, což je jako super. Jo? Prostě říkal mu, že to nejde, on to dokázal, že to jde. Jo, ale prostě tam je to furt takový ten jakože a spoustu lidí jakože chceme jako jít na Mars, protože to jako bude super a nevím, co teda tam budeme hledat, ale tam nic není, ale že to jako bude super, jo, a teďkon prostě ta Amerika prostě to zkouší a různě tam lítá, samozřejmě Čína taky jde do vesmíru, jo, prostě a to je něco, co mně přijde, že kdyby jsme to tady dělali ve velkým mifiruskými, tak se to začne regulovat. Jako, no nebudem tam lítat. Je to zbytečný. Teď přece můžeme sedět na zadečku doma a čekat, až zasvítí. Ano. To je teorie těch nerůstařů. Proč by se to dělali? Jako to, že to je vždycky jako největší technologický pokrok. Tady ten vesmírný. Do 70. let tady lidi třeba neznali vůbec jako Titan v podstatě. Bylo to jenom ve vojenství, vesmíru a takovým. Teďkon já tady mám nějaký titanové hodinky, jako jo. Nebo Nerez, taky lidi neměli Nerez. Nebo korzi s dornou ocel. Ježišmarja, teď jsem řekl kolegové, korozáři a kovaři mě ubíjí, že jsem řekl Nerez. A co se má říct? Korozi vzdorná ocel. Korozi vzdorná ocel. Já vám ten Nerez prominu úplně bez problémů. Já tomu taky říkám Nerez. Akorát teda blbý na současném Nerezu je to, že rezne. Ano, právě proto se má říkat korozi vzdorná ocel, protože ona korozi vzdoruje, ale ne tak dobře. Protože ono zrezne všechno. Ano. To je to nesprávný výraz, protože není Nerez. Je korozi vzdorná ocel. Ona vzdoruje korozi. Ale třeba když to budete dát dlouho do myčky a drhnout pořádně houbičkou, tak ono se to zničí, ten hrnec. I když je nerezy. To je důvod, proč mi to všechno rezne. Ano. Ano. Tak, rez a hvězdy a nové zítřky a nikoli stagnace a degradace lidství nám udělali, myslím si, takovou hezkou symbolickou tečku za dnešním streamem. Pane docente, já jsem moc ráda, že jste si udělal čas, že jste tady s námi
takhle v neděli večer byl. Jsem teda ráda, že vás čeká cesta domů nějakým spolehlivým vozem a nikoli elektromobilem, abyste takhle při nedělním večeru nezůstal trčet někde v poli s 2% na baterce. Má dojezd 1000 kilometrů, takže no, to dám. Tak to je krása. A mám tady pro vás takový, abyste na nás hezky vzpomínal, tak tady pro vás mám manérky. Ty se vám budou hodit i teď na chuť a kdybyste si, nedej bože, ještě někdy kupoval elektromobil, tak je tam nechejte pro případ nouze nejvyšší. Hrneček XTV, abyste, jak říkám, na nás mohli ještě s větší láskou vzpomínat. Tady máte taky kávu od Gran Café, aby bylo co dát super do toho hrnečku. A když jsme se tu bavili o těch svetrech, tak vám tady dám vlnu od Pleteme si, ale skoro přemýšlím, aniž bych vám chtěla mluvit do toho, co uděláte s dárkem, jestli byste ho nechtěl věnovat tomu kolegovi, který rád chce sedět doma ve svetru. Asi mu ho předám. Jo, že byste mu to mohl takhle dát, že ho zdravíme. Až bude čekat na to slunce. Až bude čekat na slunce, tak může za dlouhých večerů, kdy nesvítí, si hezky při svíčce štrikovat. Ano. A tady ještě taštička XTV, abyste si naše dárečky měl v čem odnést. Takže ještě jednou, pane docente, moc krát děkuju. Jo, děkuji, jsem ráda. Příjemné. Těšilo mě, že jsme se konečně potkali osobně po té dlouhé době. Děkuju samozřejmě i vám všem, kteří jste se na dnešní stream dívali. Děkujeme taky Martinu Slabému, Miloši Roušalovi, Janu Pisárovi, Meskalerovi a samozřejmě všem dalším. Jinak ještě tedy připomenu, že tím, že jsem tady dnes já místo Xavera, tak zase v pondělí na mém streamu bude místo mě Xaver, který za mě zaskočí, takže užijte si zítra Xavera, v úterý přísně tajné, ve středu Petra Holce. No a já se na vás budu opět těšit příští pondělí v 21 hodin. Mějte se do té doby krásně a opatrujte se. Naschledanou.